Prostřednictvím našich prezentací na základních školách představujeme téma vysokoškolského studia. Cílem našich přednášek je nejen informovat, chceme k němu žáky také i motivovat. A právě proto vznikl na Masarykově univerzitě tento projekt. Pokaždé, když přijde někdo z praxe, což vaši studenti jsou, a zprostředkuje našim dětem tu realitu opravdu skutečnou, proloží to vlastními zkušenostmi, postřehy a nápady, tak mám pocit, že to tady 14leté, 15leté děti daleko více berou a přijímají. Jo, program se mi líbil, bylo to lepší, než jsem čekal. Říkal jsem, že to bude něco nudného, ale jako nakonec mě to celkem bavilo. Pro mě bylo nový, kolik máme univerzit. V České republice jsem nečekal, že jich je tolik. A určitě ty fakulty byly zajímavé. Líbilo se mi to hodně a přijde mi to jako fajn, když se to právě takhle dozvíme jako deváťáci od vysokoškoláků.